Dneska přijde na řadu hra Fallen Angel na Amigu. Je to z roku 89, takže nečekám zázrak, ale uvidíme. Takže já to spouštím. Ještě si tady něco naladím. Uvidíme, co to bude. Dělá to něco? No sakra, ono to nic nedělá. To není dobrá věc. Takže já to... On to vůbec nečte z diskety. Já to vypnu. Co tady mám? 500. Rychlost mechaniky 800%. To vypnu, to by mohlo dělat problém. No, to je tak všechno. Takže zkusím znova. Tady na tom začátku si můžeme přečíst něco, třeba tam bude. Jako odmáčkni to levým tlačítkem, tak se to nespustí a pravým tlačítkem spust Duma. Fallen Angel. No, tady asi nic nebude. Rozjíždí mi to oči akorát. No, takže Paradise, takže teď to můžu akorát odmáčknout. Hrábne to na disketu a nic. Zajímavý. To je ale divný. Takže asi tady bude další náhradník brzo. Nebude to tahle hra možná. Bude to další v pořadí, co jsem minule vylosoval. Co jsem ještě nedělal vlastně nikdy. Ale ono by to mělo fungovat. Jak to? To se mi nějak nezdá. Podívám se trošku do nastavení. Procesor, tady by mělo být všechno v pohodě. Co bych tady mohl změnit? To mě teda nenapadá. No, tady mě nic nenapadá. Takže bychom tam dali jinou Amigu. Amigu 1200. Zkusíme. Což by měl být nesmysl teda. Mělo by to jít na 5 kuli. Dělá to úplně to samý. Zajímavý. A nemám to třeba zmáčknout nebo něco? Asi ne. Prostě tma. No, tak já ještě zkusím nějaké nastavení. Zkusíme 500. Zkusíme vypnout tady exaktní cykly. No. A pak ještě jednu věc zkusím a pak musím použít náhradní hru. Odmáčknu. Hrábne to. Nic. To taky nepomohlo. Já si myslím, že nepomůže nic. Ale je to hodně divný, že nic nepomůže. Protože by to mělo fachat. Ne, nebude to fachat. No, to znamená ale jednu věc. Protože já jsem si minule neuložil, co jsem vylosoval. No a nebo... Nebo zkusím ještě jednu věc. Ještě jednu možnost, jak to spustit. Takže... To bude komplikovanější, to tady bude půl videa, černá obrazovka. Já si tady načtu config. A to si nenačtu. Prčic. Ale načtu, ale pak mi zase nepůjde nic. Zkusíme to, že mi nepůjde nic, ale třeba půjde hra.
Takže co to chci? Načíst si config. Takže si vlezu do disku Amiga hry. Konfigurace, jak se to jmenuje, Fallen Angel. Nevidím v tom konfiguru něco speciálního, co bych tady mohl vidět. To bych musel projít detailně, ale nezdá se. No nevadí, já to načtu. Možná to chce jinou verzi pětikůly. Já nemám, já mám jenom jednu. Takže načtu to, takže načteno. A teďka ale potřebuju ještě... Co když to teďka spustím? Zkusím to spustit, co to udělá. Aha, nejde. A ještě to je na full screen. A teď mi to už rozhodilo celý monitor a mám ikonky přes půl obrazu. Ani nevím teda, jestli budu teďka vidět. Asi jo. Jo, něco se tam hejbe. Takže já musím ještě nastavit... Mohl bych vypnout ten full screen, to by bylo dobrý. Jenže tady to nastavení full screenu, to je docela... složitá věc. Ani nevím, kde se to dělá. Full screen, 640x480 jsem z toho monitoru teďka udělal. Taky dobrý. Ale já nechci full screen. Jo, tady je nějaký nastavení. Okno. OK. Jo. Monitor mi zasnul. A už je to ve okně. Dobře. Tak, teďka ještě nastavit ten ROM. ROMku. Takže to si nastavíme asi následně Amiga, počkat, Amiga, 1.3 ROMset, otevřít, OK, no ještě bych to musel restartnout, takže restart. Ježíš, já jsem měl dát reset, tyhle dvě volby, reset a restart, takže můžu všechno dělat znova. Takže začnu obráceně, nejdřív ROMset. ROMset, to kecám, já už ani nevím. Amiga Kickstart 1.3, tak. Ne, zase špatně. Tak dneska si nezahraju. Protože já musím nejdřív načíst tu konfiguraci přece. Takže, hry. F, konfigurace a F. Abych mohl napsat na klávesnici FA a hned bych se tam dostal, ale proč bych to dělal, když to tady můžu půl hodiny hledat? Fallen Angel. OK. Teďka. ROMka. Je napsáno přesně, jakou to chce, já nevím, jakou mám. Revize 34,5. A já mám nějakou. Což nevím, mně se to tam asi nenapíše. Když to odevřu, tak se mi to nenapíše. No. Tak, a teďka. Co? Teďka nám start. A zase to mám ve full screen. Radši to přeruším, protože nic nevidím. Dáme si full screen vypnout, teď už vím kde. Tak. A nežere to disketu. Jo, mi to úplně mi to tady všechno zabilo. Tenhle ten config. A minimalizovaný tady ten OBSko. Tak, teď už to vidím. Dobrý. Takže teď je vidět, že to není vidět. Že to nečte. Proč to nečte? Disketu vůbec. Protože tam nemá nastavenou disketu. Ano, disketa tam není, tak to nic nedělá. Nemám v Amize disketu. Takže ještě tam musím šoupnout disketu, takže znova. Teďka si už ale napíšu FA. Fallen Angel. Disketu, šoupnu ji tam. OK.
A už to žere. Tak, mám ještě přes obraz ty čáry, ty bych chtěl vypnout, ty scanliny, ale... No už to jde. Tam je nějaký nastavení, který já nemám. To budu muset proskoumat příště. Počkat, ještě vypnu ty čáry, scanliny. To teda nevím, kde. Kde to může být? Já to nevidím. To není v záložce display, se zdá. Šmaria, to bude filtr. Aha, filtr má taky něco společného s obrazem. Bla, bla, bla. Bla. Tady nic není. Horizontální velikost jedenkrát. Masky, overlaye, žádný. Scanline opacity. Aha, počkat. Ale to je tady všude všechno vyplý. Dělá to něco? Nedělá. 50, jo. Tak já dám takhle, že jsou úplně průhledný a je to. A ještě dole mám nějaký ikonky a ty tam nevidíte. Hele. To bude voják. Já jsem čekal nějaký anděli. No a pak, že to nejde. Tak to jsem teda zvědavý, čím to bude. Já to zkusím potom zjistit. Čím to bylo, jakým nastavením, že to nešlo. Načítá to, načítá, jo. No, tak ono to nakonec půjde. Já jsem říkal, že by to mělo jít. Hele, a rychle jdu do hry. Ale to bude nějaká střílečka. To bude nakonec ještě dobrý, ne? Tady se dějou nějaký věci. Něco... Tam je nějaký zvuk. Ale mě tady hrabe hard disk a nějak se mi to tady seká. No jo, nějaká muzika. Jsem si to musel dát trošku na hlas, abych to taky viděl. Tak jdu na to. O, letadlo. Tak to jsem nečekal. Jsem čekal nějakou pohádkovou plošinovku. Letím do... Na letiště, jo. Tak tohle už nevypadá jako střílečka. Ale mám tamhle zelený barety. Tak to bude mlátička. No, už jsem to já. Ježiši Kriste. Já mačkám něco jiného. Ale po mně. Ale to nestřílí. No, no jasně, že to nestřílí, já to nemám nastavený, to ovládání, když jsem tam dal úplně jiný konfig, že jo. Ale to je jednoduchý. Počkat, ještě si snížím hlasitost trošku. To je tady Gameport, myslím. Jo, a teď to tam je nastavený. Kurzorové šipky a pravý kontrol. No jo, tady je to takhle. Takže pravý kontrol to budu mít trošku přes ruku. Počkat, já tady posunu mikrofon. Je trošku kraválu. Tak. A teď to bude. Takže já nemusím nic měnit a jenom prostě jdu tady s tím. Jedna pěsťovka a všichni lehli. Ne, oni jdou zezadu. Mně to připomíná jednu... Ale to je úplně ono. Mně to připomíná hru z automatu, která se jmenuje... Vigilante. Akorát tam chodil nějaký karatista. Ale má to podobnou grafiku těch postav. Ten, to je snad přímo z toho, ne? Ten s tím nožem tam byl. Už je po mně. No to je zajímavý. A nebo že by ta arkádovka byla udělaná podle téhle hry, potom jako další. Protože tahle ta arkádovka je modernější a je to i na jiné platformy, kde to vypadá mnohem líp. No zajímavý. Takže to bude spíš předchůdce, jestli to není nějaká vykrádačka, což asi se mi nezdá.
Spíš někdo začal touhle hrou a pak udělali tu na automaty. No, ale moc akční to teda není, takže nevím, jak mi to půjde. A víc tady čekám, až všechno přijede, přeletí, objeví se, přijde, než potom hraju. Skóre mám tam životnost a životy, no. Zároveň tam jsem na nějaký dřevěný straně stanice. A tam můžu mít nějakou mapu nebo co. Já musím držet do strany. Můžu skákat. A takhle šikmo kopat. Nebo kopat rovně. A když nedržím na žádnou stranu, a můžu kopat nahoru. Když nedržím na žádnou stranu a mačkám, tak se nic neděje. No, takže mám takhle kopy a takhle pěsťovky. No, už mám půlku životnosti. Ale už mi to trošku jde. Zabil jsem asi 3 nepřítele. Nebo nepřátele. Tak, vykoseno. Určitě to kreslil ty obě hry, tohle i Vigilante, jeden grafik. To určitě je ono. Akorát v tom Vigilante tam jsem mohl dělat i tu šikmou nohu takhle tady dole. Tady to nejde, tady jde udělat šikmá noha takováhle divná. Můžu jít dál? Můžu. Ale něco se děje. Kam? Můžu si vybrat, kam chci. A na dřevěnou stranu nechci, tak já půjdu tady na Finliho centrála. A to budu celou dobu tady v tom metru, jo. Nemůžu chodit nahoru dolů, můžu chodit jenom do stran. Což přidává na přehlednosti, nemusím řešit, kde oni jsou, v jaký úrovni, když jsou všichni ve stejné úrovni jako já, akorát, že zase na druhou stranu jim nemám kam utíct. Cípni, konečně tak. Animace je pěkná. Sice trochu cukatá, ale jinak paráda. A vsadím boty na to, že to dělal stejný grafik. Takhle, jak jsem rozpláclej, takhle přesně na tom automatu jsem rozplácnul bose. Aspoň myslím. Ježkovi zraky. On se mi tady zase pouští nějaký zálohováč a nevím, proč mi vyhodí fokus z okna, že nemůžu hrát. Protože zobrazí notifikaci, právě jsem začal zálohovat a ono mi to vyhodí. Ovládání z okna simulátoru. Deštníkem mě budeš mlátit, jo? To teda ne. Tak. To pozadí teda, jak se posouvá, je dost cukatý. Protože musím počkat, až přijede metro nebo co? Mě to mělo nabrat, ne? Co je? Tamhle vedle toho skóre a vedle času mám nějaký dvě věci. První vypadá jako nějaká knížka, co to je? Co to pro boha bylo? Game over? Příběh nějaký Mickey Mouse s bombou? Co to mělo být? Já se podepisu. Znova. Tak tam nejdu, k Mickey Mouseovi. Ja, tak tady musím čekat, jestli to nahrává? Jo, nahrává. No, tohle by taky mohlo jít přeskočit, jo? Tak tady vždycky přijedu a pak půl hodiny lezu ven. Pak jde ještě doprostřed, jo, to furt nehraju. Jde on. A až teď hraju já. No, tyhle ty v té vendetě, tady ty červený, ty jsou silnější, musím jim dát několik zásahů. Tenhle ten kudlař je taky silný. Prostě hraju podobnou hru. Tak ještě kudlaře sejmu, tentokrát mu namasíruju ksicht, jau, mě bodnul. A teď mě to nesežere.
Takže mě to předtím sežralo. Šel jsem dál. Takhle jsem šel, ale pak mě to sežralo. Zajímavý. Ale já můžu kopat. Ale nevím jak. Ve vzduchu. Jo, já musím vyskočit a pak ještě zmáčknout. Ale spíš vyskočit a držet. No tak tohle bude ten Mickey Mouse nějaký čas, který mě tady zabíjí. A jenže já bych rád šel pryč, ale já nemůžu. Co tady mám dělat? Jo, ono stačí držet a držet, dát nahoru. A on rovnou kopne. Jsem tady někoho vynechal, nebo... Jo, já mám zalézt do metra, to jsem si minule nevšiml, že jsem tam zaléz. Všechny vymlátit a pak zalézt do metra, opravdu. To jsem minule udělal. Asi jo, když jsem právě si vybral potom tu stanici, že jo, já už ani nevím. On jsem na to chtěl vyzkoušet kopačku, tak na tebe. Jo, obklíčit by se vám zachtělo, chudáka. No, že by to bylo nějak extra účinný, ta kopačka, to se taky říct nedá. O, něco jo. O jednu ránu asi. Já mám nula. Já nevím, jak se před tímhle mám bránit. Jedině pěstička mám. To vypadá, že to jde. Jo, takže teď můžu vystoupit. Takže já tam můžu jít vlastně. Mě zabil čas. A dáme si něco jiného. Vysokou mříž. Nebo bránu. No stejně všechno bude vypadat stejně. Já chci najít, tamhle to vypadá vedle toho času jako nějaká baseballka. Ale to asi nebude. Každopádně by se mi to hodilo. Ježiš. Já jsem čekal, že bude mlátit furt. A on udělá jenom plác, plác a nic. Pak musím znova mačkat. Takže on mě vždycky trefí. Takhle to netrefím, tak co takhle? To je málo účinný. Ale asi se ke mně nedostane. I když tenhle by se ke mně možná nedostal ani tak. Zkoušíme. Ten nejmenší vydržel skok do držky, jo. No, ty jsi ten, na kterýho musím pěstičkama. Tak. Dobrý, všechno jsem vymlátil, takže jedu na další stanici. Nejedu, ještě to musím vymlátit vevnitř. Zase jsem zvyklý, že budu jenom držet. Oba najednou pěkně. To není dobrý. Ta akce je hrozně zpomalená. Vůbec úplně je to neakční hrozně. No tak já se nikam nedostanu, sakra. Horší, kdybych chodil aspoň jenom z jedné strany. A nebo měl jsem nějaký útok, který má je pořádně odstrčím, abych mohl mít šanci to přežít, ale to nemám. Oni jsou hned zase u mě. Už jsem zase na dřevěné straně. Přijede, vylezu, dolezu do prostředka. Tak já nemusím ani nikam chodit, ne? Tady můžu čekat a pak vlezu jenom do dveří. Oni přijdou sami. Já tady vymlátím. Kde jsou nějaký měkký, hned padnou. Tadle je nejrychlejší útok, ta noha dolů. Tak já budu zkoušet nohu dolů, ale tak je... No, tak to mi taky nepomůže. Tak opravdu nevím, jak se tohle to má hrát, abych tady nebyl po smrti. Ještě tam nemůžu. Ještě někdo přijde. Nebo musím až do těchto dveří. Asi jo. No, teď jsem tu, hej. Stej s tím. Můžu na
napadne, že mě trefí, tak bude po mně. No, teď ho to napadlo. Stačí držet a dávat do strany. A taky. Nebo do toho směru, kam chci. No, tak to, co mám dělat tady s těma, to teda nevím. Naštěstí ty dvě pěstičky, co on dává, tak já je můžu rozdělit, že jednu dám doleva a druhou doprava. Sice vypadá, že mě trefuje, ale on mě netrefuje. A je trošku divný, ale teďka mě možná trefil, nevím. Tak já půjdu úplně na konec. Euston. Tak, co na to řeknete tady? Taky bych mohl najít nějakou tu věc, co tam mám? Na druhou stranu, kdyby oni se nechali odstrčit víc, tak nemají proti mě žádnou šanci, protože mě stačí dělat tohle. Takže já opravdu nevím, jak si představuju, abych to hrál. Už by mohl umřít, ne? Ten nalevo. Normální. Co to mělo znamenat? No jasně, ještě jednou sem dejte. Snad bude slabší už. No, ten padnul hned. No, tak ty mi dali pěkně teda. Do dveří. Nic jo. Co je zase tohle? Čau! Mě zabil kytarou. Ty parchante. Jsem ti chtěl dát nějaký drobný. Ty mě tady budeš mlátit. On mě umlátil kytarou, je to normální tohleto. Co to mělo znamenat? Vůbec nevím, jakou strategii proti takovýmhle věcem mám mít. Můžu stát až jenom u něj, nemůžu vůbec odejít, protože chodím tak pomalu, že se nedá ničemu uhnout. No, má ti kytaru. Dobrý, jo. Tak nevím, no. To asi nedám. Nemám tady nějak ten skill. Nezjistil jsem, jak na to. Tyhle sejmu, první pěstí. No, jednou mě píchne. A ubere mi takový kus. Dešníkář. Tak já si potom vyberu předposlední stanici. Abych... Třeba to je boss tam na konci, ale to je asi těžko. Tady bych šel úplně na stranu, ke kraji, jestli tam odsaď budou vylejzat nepřátelé. To bych mohl potom zkusit. Kdyby to bylo tak chytrý, že by ho tam teď nevycházeli, tak bych pak se mohl bránit jenom na jedné straně. To bych měl zase úplně jednoduchý, já. Takže to asi nepůjde. Ty jsou slabý. Sice na začátku do nich stačila jedna rána, ty dvě. Asi budou pořád silnější a silnější. No, takže já půjdu tady do tohohle města nějakého kam jdem. Nevím, kam jdem. Nevím, jestli to mám teďka testovat, být úplně na kraji radši, ne? Už jsem trošku dál, pak to otestuju úplně na začátku. A mě to naschvál hodí do prostředka. Co je? Ty kopáči jsou nejhorší zatím, kromě kytaristy. Zatím žádný kopáč nepřišel ještě, už je tady.
obyčejný, tak kolik bude štít ran? A servě. To všechno, nebo ještě něco? Asi všechno. Takže já se jdu svíst. Žádný kytarista tentokrát. Ježíš, dělej, on se tam nějak zastaví. Hlavně mě nebodej, ubíráš hodně. Au. Au, a on mě netrefil. Jsem řval předem. Ale máchnul na mě tím deštníkem zprava. Jak dlouho žiju? Ono to jde, když jsem... Ale už je to červený, že jsem to jako vymlátil, anebo... Ne, to je červený, že jsem tam momentálně. Takže já jdu do Kentish. Do nějakého Kentusu. Kentus Town. A na tím je to furt to samý dokola, kromě toho, že tam byl kytarista. Na začátku jsem si možná mohl přečíst, co vlastně mám dělat. No, to tam něco říkalo. Ježiš, dva kudlaři, to není dobrá věc. Ty, jak se rozkuchají, tak natáhnu brka. Lišníkář. Neprší, tady nemáš co dělat. Tak jsem je tady srovnal. Ježíš, on přišel úplně ten nejmenší páprda a sejmul mě. Tak pojď, to s tobou vyřídím. Ty taky, doufám, že jste to vy samý. No, ještě byl načatej. Asi musím zase do těchto dveří. Teprv jeden život v tahu, to zatím jde. Jenže já mám dojem, že mám tady něco najít, ty věci, co tam mám dole. A nejenom si tady dokola zabíjet, jo. A nebo ne, nevím. Možná mám najít kytaristu. Jenže, co s ním? Že zlej. Dobři, ježiš, on přišel novej. To jsem neměl zkoušet nic novýho. Tohle je nejúčinnější nebo nejvíc vycházející taktika. Tak. Ježíš, jsem chtěl ještě něco zkusit. Tunnel Park. Ne, Tufnel Park. Jsem se chtěl skrčit. Tož já se asi neskrčím, anebo skrčím a nic nejde dělat. Co to tady dělá? Když se skrčím, tak co? Jo, tak se skrčím, ale nemůžu útočit. Jsem jenom skrčený, tak to zatím k ničemu nepotřebuji. Možná u toho kytaráře, aby mě nepraštil po hlavě. Nevím teda. Au. Nevěděl jsem dobře. A teď už je načatej. Ale umřel až teď. Bez masy mi jednoduše. No. 11 800, to je sice dobrý. A k čemu mi to je? Když je to furt dokola. Já jsem sice v jiných stanicích, ale je to tady furt to samý. Jediné, co by se mohlo změnit, je, když se jmu toho kytaráře. Protože tady se nic nemění, podle mě. Aspoň, že je dost akční v tom otáčení se doleva doprava. To jde rychle.
během té animace, co jí dělá na jednu stranu, tak se může otočit na druhou, tak to je fajn. No, takže já tady všechno procházím, všechno je mi k ničemu, já jdu za, ne, nejdu za kytarou. Tak ještě Archway, tady jsem nebyl. Tady mě zarchivujou, protože mě tady dodělají. No ale... prostředí pořád to samý. Ne, přátelé taky pořád to samý. Ne. Radši deštníkem do kolena než kudlou. No. Tyhle ty úplně nuly ke mně přijdou a praštějí mě přitom tamty, ne? To možný. Nikdy si nemůžu doplnit životnost. O životech ani nemluvě. Něco tady dělám asi blbě, mám takový pocit. Jak se mi to nezdá. Jezdit tady různýma stanicema a zabíjet furt ty samý nepřátelé. To se mi opravdu nezdá, takže tady se má asi něco dělat. Já tady nic nedělám. Teď mě naklepe. A game over. No, tak jsem aspoň na prvním. Podíváme se, třeba nám to tady ukáže, co se má dělat. Jestli to nebude furt, on se asi neukáže, že jo. Tady u té hry. Bohužel ne. No takže co já budu dělat? No to můžu akorát spustit. Tady se mi ukáže pěkný obrázek, no to je fajn. A já jdu za kytarákem. Nevím, co s ním budu dělat. Můžu udělat srabáckou taktiku, prostě jít do něj a mlátit. Protože nic jiného mě nenapadá. Jako vyhejbat se těm jeho útokům, to nevím. Jak bych se mu měl vyhnout, maximálně se skrčit. Tohle je jediná změna, že tyhle první padnou na jednu ránu a jinak je to všude stejný. A no, možná... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 rán dostal, než spad. Takže. Kde je kytarista? Někde úplně dole byl. Ježíš, já tady ještě musím mlátit. A tady na tom prostředí ani nevidím, že by někde... bylo něco k sebrání. Já jsem teda na Amigu viděl nějaký novinky o tom, že takováhle hra vzniká teďka jako nová. Právě mi to připomnělo tu hru z automatu, ale tam o tom psali, jako, že je to nástupce Kung Fu Mastera, to teda vůbec nevím. A to podle mě vypadalo mnohem líp a navíc tohle to je z roku 89, ne? Nebo kolik? Že to nemůže být ono. Že by to bylo takový nedodělaný. Kde bych takovou hru asi vůbec vzal, to je nesmysl. No, možná je zadarmo, já nevím. No takže já jdu sem. K tomu EU Stone, Pokustonovi. Ještě jsem si právě u té hry říkal, že to vůbec nevypadá jako Kung Fu Master, ale spíš jako Vigilante.
že tady je jediná změna. Co když tady teďka už nebude? Co když jsem mu našel jenom jednou, že tady mám chodit ve všech stanicích tak dlouho, až najdu kytaristu a toho zabít potom? Co když to... jsem měl štěstí třeba. Protože tady přece nikdo nechodil, ne? Já jsem jenom šel a byl tam rovnou kytarista. Teď jsou tady normálně lidi. Teď blbnu. Bude po mně. Hele, je tady. On tady veselé hraje. A hned mi dá po hlavě a hned je po mně, protože mám nula životnosti. Hej. No já jsem se skrčoval. Jak to, že mě to zabilo? Parchante pocen. Ale já ho můžu zabít takhle nějak na dálku. Udělám krok. Tak ještě. Hehe. Bude to stačit? Už mi jde. Už natahoval. Teďka se mu to povedlo. Tak. Sejmul jsem kytaristu. No, ale k čemu mi to bylo? Zase nastoupím a dělám to samý, ne? Pozadí vidím, že to metro jede, ale určitě jsem si teda nevšiml, že by se to... No, tady ukuchaj. Asi až je... Ne, já vlastně pozabijím a ono to hnedka skončí. Takže tam nebude animace, že zastaví to metro. Ale byla tam animace, že se rozjelo. Tenhle poslední snad. Nejde. No, hlavně, že to není kopáč. 2, 3, 4 rány. Ten je měkký. No. A můžu dělat znova všechno. Co když si dám tu samou? Nemůžu tu samou. Tak třeba teďka, když zabiju kytaristu, tak mám najít zase stanici, kde je buď znova kytarista, nebo zase nějaký jiný. Že by to bylo takhle. Se mi moc nezdá. Já víc mám poslední život, takže to je konečná. No takhle, kdyby chodili všichni z jedné strany, to by byla pohodička. No, se přijde tenhle ten blbec. A ten úplně nejslabší. Kvůli němu. Nebo ne kvůli němu ani. On mě přímo zraní. Že je to všechno. Tak. Teď bude animace rozjezdu na pozadí oken. No. Není to nic epickýho, ale aspoň něco. On mě vždycky píchne tím tou kudlou jednou a, ne, a jako nic mi to neudělá. Nevím, jestli je to chyba, nebo je to na mě tak hodný. Co si rozvíme teď, protože teďka už umřu. A nebo, že on je jeden přede mnou, oba děláme stejný chmaty a prostě umřu. No, game over.
Takže nevím. Nevím, nevím. Zabít kytaristu a potom možná něco dělat. To se mi ale nechce. Já se podívám na internet. Protože abych aspoň zjistil, co je tady smyslem hry. Jestli to má vůbec smysl ještě pokoušet. Co bych teďka udělal, že bych zabít kytaristu. Půl hodiny bych ho zabíjel. A potom bych šel prozkoumávat další ty stanice, jestli na konci nebude nějaký jiný boss. Každopádně tady mám pořád ty dvě věci, které k ničemu nemám. To jsem z toho blázen. Co když máčknu escape? Ne, radši ho mačkat nebudu. Já tam mám nahraný jiný config, kdo ví, co by to udělalo. Takže, momentík. Já nemám myš. Já z toho ani kvůli tomu konfigu nemůžu vyndat myš. Tak. Se teda podívám tajně na internet. Fallen Angel Amiga. Co? Smysl hry? Je tady nějaký název někde? Review? Podíváme se na review. Tam by mohlo být napsáno, co má člověk dělat třeba. To je YouTube, to nechci. Aha. Takže tady vidím prdlajs všude. Tady možná něco. Ne, to je zase přezdívka, to není hra. Tak ještě se můžeme podívat do nějaký databáze. Komentáře dva u hry. To je hodně. Takže co tady píše? No jo, Vigilante konverze. Čekaj, je nějaký rok. Opravdu je to z roku 89. To jako Vigilante je taky z roku 89, když je to konverze. Co to je za nesmysl? Nějaká grafika, půjčuje si nápady z 8-bitového Vigilante. Vigilante je na 8-bity, jo. Aha, tak to jsem nevěděl. Tak to pak jo. No, je to opakující se hra, neboli anglicky repetitivní. No, ale aby mi napsali, co mám dělat vlastně. Takže si to někdo koupil, tu hru v Londýně. No, byla průměrná, nebo spíš špatná. To, takže. Ale něco o kytaristovi tady je. Na konci levelu 1 je drogový dealer, který se tě snaží zabít s kytarou. No dobrý, takže to byl drogový dealer, jo. No ale dál to nepokračuje, jako. Dobrý, no tak na konci levelu 1, tam můžu jít hned, že jo. No tak to nevím. No se směje, no. Dobrý. Tak jsem se podívat na nějaký let's play. A to se mi teda rozhodně nechce v let's play se dívat na let's play. A nic jiného se tam podle mě dělat nedá. Než to, co jsem dělal. Takže já si to ještě dám. Bylo teda skoro zábavnější tu hru se snažit spustit, než ji potom hrát. No. Poslední pokus. Zabiju kytaristu. Potom půjdu zkrátka do dalších. Ale já bych mohl zabít kytaristu. Jít do jiné stanice, tu projít a jít zase zpátky, jestli tam ten kytarista znova bude a třeba tam bude jiný. A level 1, jo, tady ani level 1 nikde není. A proč mám tamhle ty dvě věci vedle skóre a času? Taká knížka nebo mapa, to druhý, nějaká bageta.
tyhle ty tady vymlátím, dobře, pak ji vymlátím vevnitř, pak se svezu dolů, zabiju kytaristu, pak se svezu o jednu vejš, tam to vymlátím, abych se mohl zase svíst o jedno níž a zjistit, jestli na konci bude zase kytarista nebo nic, nebo někdo jiný. Ale spíš by mi přišlo logičtější, když bych zabil kytaristu a pak musel vlastně, aby to byla nějaká hra, pak musel projíždět ty stanice, abych zjistil, jaký další potom je nějaký další boss. Čili když bych to hrál potom už znova, tak bych už nemusel projíždět všechny, protože vždycky v nějaký té stanici by tam byl vždycky ten boss, byl druhý, takže bych potom šel už jenom po těch bossech. Asi dávalo smysl trošku. No, takže já jdu sem do Eustonu. Už mám polovinu životnosti. Přitom tam jdu rovnou. Nikde žádný bonus, abych si se něco doplnil. Aspoň tu životnost by mi mohli nějak doplňovat. No. Jsou tady jen z jedné strany, takže nejsou tolik nebezpečný, ale neznamená to, že nejsou nebezpečný vůbec. Už taky známe. 4 rány a padne, tenhle nevím, tohle jsem ještě nepočítal. Asi bych měl. 3, 4, aha, tak jsem to spočítal blbě. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ran. No, ten úplně šílený. Mě nevadilo, že má tolik životnosti, ale že je to tak nudný. Já tady dělám jednu věc, když dělám tohle, tak mě je to nebezpečný. Když dělám tohle, tak je to strašně neúčinný. No, kytarista. Já tady zmasím na dálku. Takhle vypadá drogový dealer, jo. Zajímavý. Bych teda netušil. Au. Je dost zákeřnej. Že si to nerozladí teda, že mu to nevadí vůbec. Teď mě brnká dál. A tak už dobrnkal. Takže teďka udělám tu svoji taktiku, já už mám jeden život, jednou můžu teda umřít jenom. Takže teďka popojedu o jednou vejš. Ještě to tady musím vymlátit? Určitě jo. Ježiši, dva, no. Teďka tady dělám, co můžu, víc jako toho dělat nemůžu, rychle to tady zabíjet. Stejně mě trefěj. A už bych to chápal, že mě trefuje, když se musím otáčet. No. Ježíš, další tenhle ten výdržňák. No, tam jdou ty obyčejný, který mě taky zmasejí vždycky. Ne, nejdou. Takže tenhle ten sedmičkovej, 3, 4, 5, 6, 6 jo. Šestkovej, nebo blbě počítám. Tak, teďka odjedu do Camden. A pak, jestli to ještě přežiju, odjedu zase dolů. A jestli tam bude znova kytarista, no tak, to už fakt nemá smysl. Dva, tři, čtyři, plácne sebou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest a plácne sebou. No, teďka padají hezky. Ještě to zabijí trošku, když jsou ode mě dál. Tady to bylo docela měkký, tady nejsou ty tvrdáci, ty kopáči. Musím dovnitř, no. Tak,
Teď ještě tady. Tady budou zase samý kopáči určitě. Jsou zalezlí vevnitř. No a i to říkám. Pokopaj. No, by stačilo, ne? Ne. Nestačilo. Ne, nestačilo. Jasně, takže mě tady ještě zapte. No, děkuju, že jste mě poslechli. Teď už by to stačilo. No, sláva. Tak jsem asi do toho kamdemu neměl chodit. Měl jsem jít někam nahoru, tam to bylo jednodušší. Třeba do prvního. Tak a teď jdu zase do Eustonu. A teď jsem na to zvědavý. Co mi tam ta hra připraví? Já si myslím, že tam bude zase kytarista. To celkem jde. Ale to největší odhalení se skrývá. Jestli mě zabijou tyhle ty dva, tohle kombo nemám rád. Já tady s ním bojuju takovou dobu, že přijde i druhý náhradník. Ale není tady kytarista. Aspoň něco. Sakra, to je blbý. To znamená, že někde bude někdo jiný možná. Ale víme, že v tom druhém to nebude. A když už někdo dokáže udělat takovouhle hru, proč ji nepromaká trošku? No, konec. No. Vždyť by to šlo tak hezky vylepšit, aby to nebyla taková blbost. Absolutně se mi to už nechce hrát, ale chtěl bych zjistit, kde bude další boss. Jestli tam bude, on taky možný, že tam žádný jiný další nebude už. A to je blbost, když je to normální hra, sakra, to musí mít nějaký smysl. Podle mě prostě projedu všechny, najdu bose, který je vždycky teďka v posledním, potom projedu další zastávky, najdu dalšího bose, který bude vždycky někde, já nevím kde. Ale v té předposlední nebude, to už víme. Že tyhle zabiju, všechny zabiju, zkusím moji taktiku, no, sice mě to bude stát velký úsilí. Potřebuju najít dalšího bose. Taky doufám, že ty stanice jsou nebezpečný podle toho, jak jsou vysoko. Že v tom kamdemu to bylo těžší, než to bude v tom dřevěném, na dřevěné straně tady. Ale to asi nebude. Možná jenom teďka ze začátku. Já tady vůbec nemusím nikam chodit, takže nevím, proč mám vůbec chození. Na bose je to dobrý. No ještě zabije, to je jasný. Takže já tady můžu mačkat jak chci a on mě stejně píchne, když chce. Nebo praští, nebo něco. Ještě tenhle, ten blbec. No tak ten mě dodělá jako minule. To bylo úplně stejné. To říkám. Mačkám, mačkám, nemůžu víc mačkat a
prostě si do mě klepne a je po mně. Takže v prvním levelu nebo v první zastávce, nebo co to je, ztratím život. Takže jdu sem, tady to musím vymlátit, zase všechno úplně furt dokola. Na konci kytarista. Pak odjedu jinam. A tam chci, aby byl boss. Abych to mohl samozřejmě očítovat, že si to uložím, tu hru tady, abych to nemusel hrát furt znova. Což bych mohl, no, ale se mi nechce dělat takovýhle věci zase. Si to chci užít tam tak, jak to bylo, jenom kdybych to chtěl, no já to chci dohrát, no. Já nevím. Radši nad tím nebudu přemýšlet. Jo, tady je kytarák, už jsem chtěl nastupovat. Tři, čtyři, kolik rán schválně? Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, 12. 12 ran. Zabijete bosse, nic za ní nedostanete, maximálně nějaký skóre. Taky dobrý. I když jako jestli tohle to byl boss, nevím. Nebo jestli se to dá pokládat za bosse. Je mnohem jednodušší než tady ty normální nepřátelé. V tom Vigilante, myslím, ten s tím deštníkem z něj vytáhnul pistoli a vystřelil vždycky. A ještě tady budu, já vím, že tady bude kopáč. Ještě po něm přijde kopáč. Nepřišel, hurá. Takže do Camdenu nejdu. Není tady někde vyznačený, jsem tady, boss, pojď sem, nic tady není. Takže jdu Kentus City, nebo Town. Zkusíme Kentus. Kdybych to tady aspoň vymlátil a zjistil, to tady snad dvakrát neumřu, já jsem schopný všeho. Abych to mohl eliminovat příště. Ještě aspoň tohle chci doprojet všechny ty ostatní zastávky, jestli tam bude jiný boss, abych věděl, jestli vůbec to tak může být. No, totiž v emulátoru si to můžu načítovat. Buď si můžu použít ty safe loady, anebo si můžu složitějším způsobem třeba dát nekonečnou životnosti, že jo? No, tak život pryč. Ale to nechci. Nechci dělat takové věci. To bych měl zkreslený zážitek. Když, hele, sebral jsem nějaký papír. Air. Sebral jsem Air? Co to je? Nějaká letenka nebo co? No. Já jsem odlít někam. Jinám. Něco se děje. Takže zabít bose a najít letenku, jo? Nebo co? Jsem jinde. No. A hezčí metro. Tady budou noví nepřátelé. A hned mě kuchnou. No, to bych chtěl asi moc. Cípli zase na jednu ránu, takže je to tady jednoduchý, dobrý, ten první. No a hned sem pošlou dva tady ty blbce, který mě zabijou raz, dva. Takže už mám půlku životnosti. Už jsem na pokraji smrti. Mám poslední čárku. Takže se nikam nepodíváme ani na názvy ulic. Nebo stanic.
Dobrý, no. Tak si aspoň podepíšu, ne? Nahrál jsem pořádný skóre 34 tisíc. Tak. No aspoň to někam vedlo. Takže teďka... Teďka je ale blbý, že bych musel hrát zase úplně od začátku. To je hrozně nudný. Když se tam nic nemění, je tam furt to samý, že jo? Takže teďka už bych věděl, že musím dole zabít hlavního bose, potom jít ob jeden vejš, tam sebrat papír, tím se dostanu dál. No a tady bych musel dělat to samý, musel bych najít, kde je boss, a pak asi najít zase papír, nebo tamhle ta druhá věc, nevím co je. A když to tady teda takhle odstartuju, aby tady něco bylo. Teď už to rád nebudu, protože je to hrozně zdlouhavý. Hlavně je to furt dokola. A nedá se to nějak mýma schopnostma vylepšovat pořádně, protože jak jsem říkal, no. Takže já tady, tady to nepauznu. Pauznu to speciálně, i když to pauzu neumí. Tak dojdi do prostřed, až tam, aby tam něco bylo, aby tam nebylo jenom to highscore během toho, co o tom budu mluvit. Abych mohl udělat něco takového. Jo, ono je to pauzlý. Teď se to teprve pauzlo. No, jsem chtěl efektně zůstat tady vyskočený. Ne. Tak, takhle tady zůstanu. Takže, jak bych to zhodnotil? No, ještě koukám, že jsem mohl trošku ten obraz zvětšit. Ale to je asi v pohodě. Mlátička, na první pohled mě to překvapilo, čekal jsem úplně jinou hru, jiný styl hry. Takže první dojem byl perfektní. Druhý dojem, že je to takhle známá grafika a docela pěkně animovaná, tak byl taky dobrý. Ale třetí dojem, ta hratelnost a ten obsah té hry, špatný. Hrozný, špatný, nedoporučuju. Protože jsou tam, kolik je tam nepřátel, že jo? Ten normální, kopáč, dešníkář, kudlař. Asi. Takže čtyři. Čtyři nepřátelé furt dokola. Kopáč nejhorší, musíte mu dát milion zásahů, než padne. A ještě k tomu to nejde nějak pořádně ovládat. Mám tady kolik útoků? Kopačku, pěsťovku a kopačku dolů. A kopačku nahoru. No, takže čtyři útoky. Kdežto kopačka nahoru je pomalá. Neřekl bych, že nějak extra úplně jinak účinná. Nebo že by odhodila nepřítele někam hodně daleko, aby mi to k něčemu vůbec bylo. Navíc se kolikrát s tím netrefím vůbec. Takže to způsobí akorát to, že mě rychleji zabijou. Takže to jsem nepoužíval. Potom je tam vysoká noha, vysoká kopačka. To je už lepší. Ale pořád je to pomalejší než ty pěsťovky, takže mě pořád zraňujou rychlejiš. Takže jsem celou dobu používal jediný útok, což jsou ty pěsťovky. A tu spodní nohu jsem taky nepoužíval. Ta je sice rychlá, ale zase není vůbec účinná. A jestli by to s ní šlo, nevím, no. Můžu to ještě zkusit. No, tak ona není tak rychlá, ono hrozně dlouho trvá, než on ji vystrčí. No, tak to je ještě horší než ty pěstěvky. Takže jediný použitelný, co jsem tady vymyslel, je používat pěstěvky. On vždycky boukne dvakrát, ale naštěstí to není zastavená nebo zablokovaná animace, takže můžu bouknout jednou do jedné strany a když už natahuje tu druhou, tak se můžu otočit a on ji dotáhne už na druhé straně. Takže to je super. To většinou nebejvá u těch her. No, takže, ale i tak, i když je proti mně jeden ten většinou ten kopáč a já boxuju maximální rychlostí, co to jde, tak on si stejně někdy může najít chvilku, kde mě i přesto zraní. No, tak. A to je ještě v případě, že je jenom on proti mně, když jsou takhle z obou stran, tak to je úplně hrozný. Občas jde zasáhnout ten nepřítel z větší dálky, že je tam taková větší tolerance. Což je fajn, třeba tohohle kudlaře, kdybych se otočil, tak ho můžu praštit dvakrát a ono to dvakrát odsune.
že ho praštím, on ho to odsune a pak ještě, než ke mně přijde, tak ho praštím ještě jednou na dálku a odsune ho to dál. Jenže na to většinou stejně nemám čas, protože ten druhý do mě řeže. Na druhou stranu, když oni ke mně přijdou a začnou do mě řezat, tak většinou ten první říz mi nic neudělá. Někdy ani ten druhý, nevím proč, jestli je to chyba nebo je to na schvál, ale aspoň trošku mi to pomáhalo v té životnosti, jako v tom životě. Jinak ta moje životnost ubývá hrozně rychle. A ten poslední život, mám vlastně dvakrát můžu umřít, no. Když umřu po třetí, tak už je po mně. Takže to je jako ten přísnější životný život. Že u některých her, tady když vidím tři životy, tak u některých her to znamená, že můžu třikrát umřít. A když umřu po čtvrtý, tak je konec. A u těch přísnějších her je to takhle, jako tady, že mám vlastně tři životy, skutečně, takže můžu třikrát umřít a pak je konec. Ale více mi líbí, že když mám takhle tři, takže jeden umřu, mám dva, druhý umřu, mám jeden umřu a mám poslední. Což tady není a docela by se to hodilo, protože je to docela těžký díky tomu. A nejhorší na tom je, že člověk to nějak nemůže ovlivnit. Jo. Tady, když ze všech těch matů, co mám, nebo a tak je možnost, že to hraju ještě špatně, ale přijde mi, že ze všech těch útoků můžu používat jenom pěstičky, což je nejlepší. A i přesto mě zmasej. Že to nestihnu prostě se ubránit všem. A nebo i přesto, že do něj mlátím, tak on přijde, udělá kopačku a trefí mě i tak. Zase bych se mohl třeba skrčit, no, ale to už je úplně nad moje síly. A pochybuju, že by to takhle šlo hrát. No a smyslem hry, podle mě, co jsem z toho vydedukoval, je, že se objevím v nějakém metru. Tam je různý seznam stanic. Mě to hodí rovnou do té první. Musím ji vymlátit venku. Jakmile ji vymlátím, musím jít dovnitř, vymlátím to vevnitř. A pak si můžu vybrat, do jaké stanice pojedu dál. A já musím, když to neznám, tak jednu po druhý takhle čistit tím úplně stejným způsobem. Všechno je tam stejný, všechna grafika, všechny nepřátelé, všechno je furt dokola. A já to musím vyčistit a zjistit, jestli na konci není nějaký boss. A až to zjistím, nebo to hraju několikrát dokola, jako tady v tom prvním levelu, tak zjistím, že v poslední stanici na konci je nějaký boss. Tady byl ten kytarář, naštěstí šel zabít tak jednoduše, že když jsem nešel úplně k němu, ale jenom tak na dálku, abych na něj došel a on ne na mě, tak ho takhle pomalu jsem mu umlátil 12 ranama, tak to bylo v pohodě. No a potom musím jít zase zpátky, vymlátit to vevnitř a jít zase prohledávat všechny stanice, než tam najdu ten papír, který mi dovolil odlítnout do dalšího levelu. Předpokládám, že v nějakém jiném levelu asi musím najít tu druhou věc, což nevím, co je, vypadá to jak baseballka, nebo sorolovaný noviny, nebo nevím. A to by mě zase dostalo do dalšího levelu třeba. Takže by tam mohly být třeba tři levely, možná. Každopádně snad je to aspoň udělaný tak, že ty bossové jsou vždycky ve stejné stanici. Kdyby to bylo náhodně rozházené, no tak to by vůbec nešlo. Takhle aspoň nějakýma způsobama by to se tam možná dalo k tomu dostat. Jenže když se dostanu do druhého levelu, tak už mám minimálně jeden život ztracený. Pak mě tam dodělají. Já tam proskoumám 1-2 metra. Neproskoumal jsem ani jedno teď. Ale příště třeba bych to zvládl. No a pak bych to musel dělat zase celý znova. Ty dvě proskoumaný bych přeskočil a proskoumal bych další dvě. A takhle bych to proskoumával strašně s dlouhavým a otravným stylem, než bych našel, v jaký té stanici je ten další boss. Teď nevím, jestli bych ho dokázal taky nějak zabít, protože kdybych tohle zabíjel normálně, tak nevím, jak bych dopadl, asi blbě. Jestli by měl taky nějakou takovouhle chybku, nebo co to bylo, že jsem ho mohl zabít na dálku. No a pak bych musel znova prohledávat zase ty stanice, než bych tam našel ten papír nebo něco, abych se dostal do dalšího levelu. No. Ale naštěstí, jak říkám, když to jednou člověk objeví, tak pak už by měl vědět, že tady v tom prvním levelu musím jít úplně až dolů, nemá cenu chodit jinam. Potom musím jít o dvě nahoru, tam najdu papír a jsem hned v dalším levelu. A tam už bych teďka věděl, teď ne, ale když bych to hrál několikrát a už to všechno prolez, už bych věděl, že třeba boss je ve čtvrtým, já nevím, čtvrtý stanici, tak bych tam zase vlez, zabil ho a já nevím, ta věc, co mám sebrat, je ve druhým. Tak už bych šel rovnou tam a nemusel to prohledávat. Ale stejně musím projít tím prvním levelem, to je první metro, bossový metro,
papírový metro, to jsou 3 metra. To samý v tom dalším. A to už budu skoro mrtvej, nebo úplně. A ještě jít někam dál. Takže hrozně těžký a hrozně nudný hlavně. No a to je všechno, co k tomu můžu asi říct, protože to víc nenabízí. No. Taky jsem měl problémy s tím spuštěním, což je teda zajímavý. To mě zajímá, čím to bylo. Zkusím si porovnat konfigy, abych věděl, co na to mohlo mít ještě vliv. No a to je všechno. Já tu hru teda vypínám. Musím ji vypnout speciálně. Protože nemám myš. Tak. Vypínám a vylosuju hru, kterou budu hrát příště. Zapnu si tam tohle, tady toho padlýho anděla odmažu. Skopíruji si platformy, dám je tady do losovače. A příště budu hrát z platformy, která se jmenuje Hrací automaty. Tak tam mě asi nic nepřekvapí, takže jakmile jsem to teďka vyslovil, tak mě to překvapí. A hrací automaty, vybereme si všechno, vložíme a bude to hra, která se jmenuje Viz Wars. Tak to neznám, to je zajímavý. Přitom jsem všechny hry hrál. Někdy, třeba před 10 lety. A to mi teda vůbec nic neříká. To znamená, že to může být buď nějaká logická hra, který moc nehraju, nebo nějaká hrozně stará a nezáživná hra. Tak to se moc netěším teda. Trochu se bojím, jak to dopadne. A zřejmě na těch automatech jsou ty hry většinou krátký. Respektive, že se hrajou furt dokola. Core ty starý, takže nevím. Podíváme se když tak na náhradníky, ale tady nebudou potřeba. Major Havok, to mi něco říká, ale vůbec nevím. A druhý náhradník, Fleshgal, to mi říká o něco míň něco, ale taky nevím. Takže vůbec nevím. No a můžete se podívat ještě tady na web, kde mám seznam videí, seznam odměn za malinkou podpořičku, třeba hru na přání podle vašeho výběru, aniž bych to tady losoval. No a příště se podíváme na nějaký Viz Wars. Je tam Wars, tak by to nemusela být logická, mohla by to být nějaká střílečka, nějaký výbuchy, to by bylo lepší. Ale uvidíme. No.